quadro. Muňka. No, muňky to jsou neškodný. Bylo vsaj tam. No, to je krásné. Zachová to do kladna hlavu. No, že tam byl mezi nima a... Nebezpečný tělo. Tady pojď už, Kuba. Hezký tělo, hezký tělo. To je ono. Pojď. Ale tam už oni chceš podporovat útok. To je obráceně. Na ne, na paty. Nejlepšího hlavička, aby si to pravil.